Ty vole, kde to jsme? Dle výskytu plných mračenů v našem okolí bych typoval, že nějakým neznámým a nejspíš i extrémně komplikovaným způsobem budeme na Venuši. Cože? No a já si pamatuju, že jsem cítil plyn. Dobrý den, posaďte se. Takže přátelé, dobrovolník na dnešní hodinu? Nikdo? Takže od příští hodiny zkouším, každé hodině dva lidi. Jasný? Takhle to ale vůbec nebylo. Fena, kde to jsme? Víte, to nejsou žádný semafory, jak se tu mám vyznat? To, že neměli jsme náhodou chemii. To já už si nepamatuju. Eddie. Stalo se to asi nějak takhle. Děkuji, posaďte se. Tak, děcka, dneska si uděláme nějaký pokus se střelným prachem. Protože máme málo času, tak jsem si nějaké vzorky pro vás nachystal dopředu. No a budu k tomu samozřejmě potřebovat ještě nějaké další věci. Jak to nejde? No a v každém případě chemikálie, které tady máme, budu míchat v poměru, který odpovídá, my tomu říkáme kyblová metoda, prostě se tam toho kydne trochu. No, trochu víc, nebudu na vás šetřit. No a protože toho času opravdu máme málo, tak o vás budu chtít, abyste dávali pozor, abyste mě nepřerušovali, protože to musí dneska odsýpat, to musí jenom lítat. Takže provedeme důkladné promýšlení. No je to hodně. No a teď teda vyzkoušíme, jestli to je opravdu střelný prach. Má tu někdo oheň? Já mám zapik. Co máš? Zapik. Tak pojď. Necítíš tady plyn? Takže jsme umřeli? No ba. Co to meleš, však ty jsi umřel už 3 dny zpátky na infarkt. Co teď s námi bude? Moje? Co? A trumf. Že by šli první hříšníci. Dále. Jde lepší a za ním ještě lepší. Káčer Krištof, Kotrla Pavel, obžerství a krádež. Pojď čisto. To mají za to, že nám nepřidali. Už po páté, pojď, tady jsou lazáně. Počkej, já se ještě pojďám do ledničky. Ber to všechno. Tak to si vyžerete. Do pekla s vámi. Další. Hanáková Hana, Přibylová Magdaléna, Horáková Klárka, Bobek Pavel, Jakubčík Šimon, hrubé porušení školního řádu a používání elektronických cigaret na pozemku školy. Co dáme dneska, holko? Jo, dáme. Ranket. No, viděl. Průvidlo Diamond aspoň. No, ne, já jsem nikdy zrasy. Čekaj, co to máš? Jde si, paní Čolko. Nár. Já, ty. To, co tam máš? To je mango. To je dost dobrý. No, co vy to tady jako děláte? I ty, Pavle! Mimochodem, máš spálenou hlavu. Jděte pouštět plyny do pekla. Třída 8G.
Lenost a nepoctivost. Děcka, pojďte si nastoupit. Vojto, dej si nástup. Tří dokončit, za mnou trojeřa nastoupit. Nešlapí na ty Jordany. Pozor! Je krásně, takže si dáme kolečko kolem školy a já vám to změřím. Dneska jako obvykle. Klasika. Jo. Jsou tvoje, Jirko. A kdo je tam dál? Konečná Petra, Grolichová Alena, Petrášová Leona. Vaření C10H15N. Holky, co to tady vaříte? Kolikátá je to várka? Už asi třetí, ale nějak nám to nejde. Ale to máte blbě, ukáž. To musíte takhle. Teda, Leonko, tobě to jde? No to víš, léta praxe. Do pekla s vámi. Další. Zdenku, ty taky? Ne, ne, mládeži, já si jdu jednou pro mapy. Teď jsem na řadě já. No, na tebe jsme čekali. Hájek Viktor. Pobírání úplatků od studentek. Dále. Dobrý den, pane učiteli. Já bych s váma potřebovala něco probrat. Hytko, prosím mě, mohla bys na chvíli opustit kabinet? Děkuji, hezkrát. Jasný. Jsem klid. Víte, jak začít? Mně se ten dnešní test moc nepovedl a tak jsem přemýšlela, jestli by se nedala ta známka nějak vylepšit. Však ty víš, že se vždycky můžeme domluvit. Přesně vím, na co myslíte. Jo. Tak já se na to znova podívám. Tato, nežer to, Salko.
Vždyť víš, že ti to máma zakázala. No tak Vicky, ty půjdeš. Ne, do pekla. Další, prosím. Puchotová Marcela zapomněla studenta na Erasmu. Jsem nevinná. Nerouhej se, ty zatracená hříšnice. Nerouhej se, hříšnice. Kde je Jonáš? To nevím. Pičata je tlustá. No to snad není možný. Pokorná Petra a Matějčková Kateřina. Podle paragrafu 68, článek 1, odstavec B nebeského zákoníku, nelidské a kruté zacházení se subjekty výslechu. Vysvětli mi citát, jen soucno jest, nejsoucno není a nemůže být myšleno. No, to je když... Maturuješ ze sebe nebo nematuruješ? Machst du also das Abitur im Deutschen oder nicht? Ich. Umíš otázku číslo 10? Ze sebe se maturuje jedině za jedna. In das Zertifikat? Bist du schon auf das Zertifikat 1 vorbereitet? Jak z něho slíbat? Nechnel antworte! Tak můžete pokračovat rovnou do pekel. A další je na řadě Klement Pavel. Nevěra. No nazdar. Jak to, že ještě nejsi doma? No já jsem se zdržel ve škole. Nelži mi. Bez tak si s Přemkem na pivě. No to teda nejsem na pivě. No jen aby. Já jsem opravdu ve škole. Dneska doučuju. Bez tak si zase s tou tvou oblíbenou studentkou. Jakže se jmenuje? Jo, Klára. Ale prosím tě, za chvilku jsem doma za 2 hodiny. Ahoj, sezóna milostných schůzek nikdy nekončí a proto je i dneska ten správný čas na malé televizní rande. Rande s fyzikou. I když to dnešní rande bude tak trošku bláznivé. Už vás někdy někdo uprostřed léta pozval na schůzku a ještě přitom chtěl, abyste si sebou vzali sáňky? Tuším, že ne. Tak já vás zvu. To už nezachrání nic. Ty holčo, to je taková škoda, že jsme skončili zrovna tady. Maturanti přišli, že by ještě chtěli naposledy účinkovat v muzeu. Taková noc muzeí, folklor, kroje. To by ten úspěch. Myslíš, že by do toho šli? No nevím. Měli toho teď před maturitou hodně. Do toho jim skákali ty přijímačky. Říkali, že vůbec nestíhají. No ale ono je to tak strašně bavilo. Oni si to prostě užívali a všichni kolem taky. Myslíš, že je to dobrý nápad? Tak to určitě. Já mám ještě doma krabice to FIFA a to na ně zabíralo vždycky. No a kdyby nezabralo to FIFA, tak stačí říct maturita z češtiny pro všechny a hnedka by i recitovali. Co recitovali? Zpívali. A kdo je ty další? My! A už jsme poslední! A naše hvězdná dvojka. Tak ty se na ně nepustíme. To je zbytečný. Vaše hříchy za posledních 8 let jsou naprosto neodpustitelné a nepublikovatelné. Výrazy se projevily na celé třídě 8G, která teď musí navštěvovat psychologickou poradnu u Haňuly. Takže vaším trestem bude zařídit, aby celá třída přežila to peklo. Puste nás dovnitř! Puste nás dovnitř, my tam chceme být... Tak to už máme všichni, ne? Ještě jsem tu já. Aha, tak ty jdeš rovnou. Dobrý den, vážený pane řediteli, pane zástupce, milé kolegyně a kolegové a hlavně moji milí studenti. Dovolte mi, abych vás přivítala na slavnostním zahájení maturitní zkoušky. Nyní bych poprosila, aby jsme se představili. A do prdele, peklo. A zase ujel autobus.
Ty vole, já se jednou za měsíc ukážu ve škole a on tady nikdo není prostě. Kde jsou všichni? Povzlížej men vzhůru k andělskému kůru, co troubí, co zpívá své glória.